Takže čau lidi, dneska jsme zpátky. Jo, máme přes trochu peněz vyděláno. Jo, trochu. Ale to neznamená, že nic. Nechal jsem to tak, jak to bylo předtím, si pamatujete. Neudělal jsem žádnou změnu, kromě peněz. Ale dneska bych chtěl asi tu farmu trochu zvětšit. A možná ještě tady víc věcí přidat. Takže tak. Ale ještě bych chtěl upgradeovat tady ty domky a možná ještě kuchaře. Ale to není zajímavý, protože já chci si koupit ten nejlepší, už vím, jak se jmenuje, kas. Já nevím zase. Ale nemusíme zajímat, protože půjde buy new a máme ten nejlepší. Tak ještě nemáme, protože si to teďka dáme. Ale všechno máme na max. A půjdeme ten nejlepší. Ještě si to... Ale tady vlastně nemáme enchanty. Ani nevím, jak dostat zatím, takže... Ale, kde mám? Já bych to upgradeoval. Max level, jo. Na maximum to máme ještě k tomu. Takže doufám, že to bude co nejlepší. Zkusíme třeba tohle. Kos. Já nevím, jak se to mluví. Na jeden hit to dáme. Takže easy. Jo, toto máme na, jak v minulém videu jsme udělali na max, tak toto. Zkusíme ještě toto. Tak. Ale docela hodně peněz to bere. Takže to musím teďka už říct. A možná budeme mít pomaly nic za chvilku. Ale to nevadí, protože nevím. Tak. Takhle. A už nám to... já chci si nechat aspoň 300 000. Teda. Aby jsme měli... Dokoupili ještě tady. Nějaké ty kraviny. Jídlo. Jo, jídlo. Saplings. A to je asi všechno. Ještě toto, myslím, jsme neupgradeovali, ne? Upgradeovali, už ani nevím. Maximálně jen 90. Myslím, že víc. Počkej, máme kolik? 150 nejvíc. OK. Nám to bude tady zatím vydělávat. Ještě koupím nějaké ty saplingy. Ale nějaké kaboha seed. Koupíme víc. Nebo... musel jsem to udělat. Watermelon, než to koupíme. No, máme předposlední nejlepší. Takže doufám, že co nejlépe nám to půjde. Máme jen 8 000 a měli jsme 500. Takže, takže toto asi taky musíme přesunout. Protože podle mě to tam nedosáhne. Tak čekaj, já to tam dám. Tak, mám ještě to. No pak prostě to dokoupíme. Tak, ještě tady dáme ty saplingy. Tak. A kde máme další? Tady. My máme jenom 2. Není to náhodou ten watermelon. A toto je taky watermelon. Nebo já nevím, jsem nepochopil teď. No prostě jsme něco tam dali, no. Nevadí. Ještě musíme dokoupit. Můžeme rovnou dát tady ty. Tak. A máme za mě docela hotovo. Ještě tady 1. No 2. Můžeme dokoupit nějaké slabší. Ale za mě tato farma jako stačí na nějakou dobu. Pak ještě nějaké kuchaře dokoupit. No a ještě tady vlastně dát saplingy a toto dokoupíme aspoň ještě přes pár. Toto a
za mě hotovo. A ještě toto. Ale musíme... jo, počkej, a co to vlastně? Jo, to je tady tenhle watermelon. Mohl jsi mi ho nechat, ale bro. 2. Takže můžeme udělat první a možná i poslední. Tady v tomhle. A ten mega nadlouho. A ještě potřebujeme 3. No nic. Takže ještě půjdeme. To stihnem. Yes. Tak, uděláme první a poslední. Ne. Tak. Takže uděláme první. Tady chybět, jo. Asi, jo, to je tady, to je myslím už poslední. Takže my budeme mít všechno. Možná ještě bude 3. díl, ale to asi bude jako kdyby závěrečný. A jestli tady bude nějaký update a bude jakože už normální a nejenom beta, tak budeme určitě se zahrajeme. Ale taky kdy vyjdeš, ano. Takže tak. Jak budeme třeba 100 000, tak ještě můžeme, anebo ne, už teďka půjdeme dokoupit nějaké té. Tak. Se ještě kouknu, kolik máme nahráno, protože hej, 4 hodiny. Já budu mít, hej, jak to budeme mít hotové všechno, tak budu mít podle mě už 5 nebo možná 6 aj. Ale určitě si to někdy budu zahrávat, jako někdy můžeme jako udělat si video, jakože můžeme někdy to... No, mi se to zkazilo. To je dobrý, no. Tak, za mě máme docela hodně věcí. Ještě toto prodáme. A nevím, jak to tady dosahuje. Jo, nějak takhle. Teďka chci vědět, jak to tady dosahuje. Tak. No počkej, jak to je tady? To se nemusel kupovat, co? Tak to můžeme dát tady. Tím pádem. Protože tady už to podle mě nebude tolik dosahovat. Jo, to je za mě dobrý takhle. A nebo že bych tomu mohl udělat takovou kdyby takhle řadu. Mě teďka napadlo, že jsem musel kupovat, že zase. Něčem. Já se nebudu dělat moc dekorace, jako můžem pak, ale teďka si ne. Takže za mě pece, nevím, to plně bude stačit. A nebo že bychom, a nebo ne. Tady přidám ještě tyhle. Aby se to vyšlo i jo. To je nepeze. Tak, teďka pokupujeme i toto. Teďka chci fakt ušetřit mega místa. Aha, my už máme maximum. No nic. Takže toto dáme. Já už teďka nebudu ani přemýšlet. Prostě tady budu dávat. Máš problém. No, nemám. Máš problém. Tak, dáme tady všechno možné. Úplně, kdyby space úplně divný byl. Dáme toto.
Teďka dáme ještě okurky. Okurky. A ještě tady to no, tak to nevím, jak doma. A dáme toto. Já vím, vy říkáte, až to nemáš ještě. No, to jdeme teďka dávat. Už to seklo. Aha, já. Už teď konečně si říká, proč je takový divný space. Jo, už jsem zapomněl zase, jak se to dělalo. Ach jo. Takže tady můžeme naspawnovat pár. Nemáme prachy žádnou tolik. Takže klid zase. Ale jakože bolí mě to, no. To už nemám prachy. Prachy. Tak dáme tady třeba, anebo tady dáme. Tady, počkej. Počkej, vlastně jsem blbej. Já jsem vlastně říkal, že tady chci mít volno, protože tady je přece toto. Ale počkej. Tak já jsem trochu asi přemýšlím, bo no. Tak. Ale dobrý, snad. Máme něco? No. Kolik mám peněz? 23. Takže, jdem koupit ještě něco. Pumpkin. Tady to bocha seed. To bych bral docela. 28. Vydělávejte. Sakra, ale jako, co chci. Ale, hej, proč klikám na tohle furt? Ale hej, jako nic proti, ale přidal jsem tady plno, jakože fakt plno věcí. A jakože furt nic, hoši, jakože trochu jako věc, jakože trénovat. Ale tady nebudem u toho, já ještě tady dospavnu. Ještě bych alebo ne, tady máme už docela hodně. Tady toto můžeme dospavnout ještě. Tak. Já už nemám zase prachy. Já si počkám radši. Jak se dočkám? Nevím, jak se říká tomu Přemyslovi. Se zapomněl taky. Ale po mně toho máme hodně toho mixéru na watermelon. Už. A po mně už máme za mě všechno. A tady máme místo jak prase, co? Ale já nevím, co na tohle. Já vím, že to je větromlýn, jako to, ale... Tady mám toto. Tak toto můžu dát pryč, jakože tady mám lepší. Co tady? Tady 10 kg. Watermelon. 6. Tak. Jsem si tam něco nechal, jakože... A tak to mám hodně. A tak to je ale když se nevidět, nevím, jestli to ten kouř, jako kdyby, anebo jestli to nějaký, jo, aha, to je toto. O. I když nevím, k čemu ten větr mi, že mám pocit, jo, tam je vlastně jeden a druhý. Větrlí, nevím, neumím mluvit prostě. Takže tak. Podle mě mám všechno, co jsem chtěl udělat. Jako příště můžeme udělat třeba IT questy. Jo, jakože máme teprve
druhý nebo třetí? Druhý myslím, ne? Já už ani nevím, jo, druhý myslím. Já chci udělat aspoň 4, hej, nebo jakože třetí a ten čtvrtý, jak to představím. Pokud se mi bude chtít. A taky třeba za měsíc, protože jako třeba tady budou lepší věci. Nebo ne. Že toto asi by bylo všechno pro tento. Jo, je to mega krátký. Ale předtím už si editor stěžoval, už mi chtěl vlepit, jakože pomaly za to hodinové video, takže tak. Jo, chtěl mi vlepit. No, tak. Takže doufám, že dáte like, odběr, abyste viděli každé mé video. Tak a i zvoneček. A další videa budou třeba i o Robloxu nebo o něčem. Ale to ještě nevím, takže čus!